Vítejte v Axího přírodovědném okénku. Dnes máme vzácnou příležitost pozorovat chování jedince druhu Croco erectus. Své rodové jméno získal díky zpřímené poloze páteře. Tato neobvyklá adaptace mu umožňuje používat přední pár končetin. Trhání lidí zaživ. I přes zjevně zbytečnou velikost a nadměrnou váhu se Croco erectus krátkodobě dokáže pohybovat ohromnou rychlostí. Díky tomu dokáže lovit i chyté, veverkovité druhy. Vůbec tam nechcípnu. Jdeme jim dát ten double buff, co vy na to? Dobře, dělej běž, ta Morgana si ho zaslouží. It's super effective. Bitches! Come on! Who's the king of the top lane? Dane, jsi skambe. A za to se vypadlo, že to je škrový opr. Get wrecked. Ty vadí do píči, Pavle! Jdi na svoji lineu, ty kokot! A pak se díky, že tam s náma nechci být na Skypeu. To je ubohý. Ale musíte uznat, že tady to jsem poskillil tím svým damagem. Bo, Hekarim, bacha! Ty vole! No, no, co to bylo? No, 4, jo, jdeme do ní. Vítku, mohl aspoň ultkovat předtím, než jsem děl. Fucking Bates. Bitch, get wrecked. Ah! Tak nic ne. Práce s tímto druhem je bohužel extrémně nebezpečná. Pokud nedodržíte správnou vzdálenost, můžete dopadnout i takto. Počkej, až odejdou ty minioni. Počkej, aby tě ta varda neprchala, vole. Fuck this shit! Jdeme na to. A jdou na barona. Dobře jim tak. Ještě, Simone. Jedem. Už supportujou, ale není tam nikdo, kdo by zastavil kusty. Stop the port! Pouky tam, Pavel tam střelil útku, aby je stannul. A moc to nepomáhá. Jseš ignor, Šimone. Ne. Oni mě trefili. Dáme barona. A zabránili jsme jim baronovi. Vyprovokovat samce druhu Croco je velmi nemoudré. Pokud ovšem nechcete skončit v jeho žaludku. Zdá se, že v tomto případě se z lovců snadno stala kořist. Ty jsi citoval Hitlera? Co? Náš národ, co běžet? Mohl by létat. Mohl by se rozletět a hltat světa, plný mi roušky, talon. Ne, on to má. Fuck! On si vzal to redko, ty vole! Tak říkám, on to má. O, nebojte, já to mám. Mekaš, mané. Ne, nemám. Ne, nemáš to redko. Ale máme Mekas, jak se tak... Fucking hell! Tato fucking kotol. A invade všechno, co můžeme, je docela efektivní. Jo. Díky dobře vyvinutému čiku dokáže samec vycítit zraněnou kořist a blesku rychleji usmrtit. Poté se odebírá na svůj linku, kde spokojeně tráví. Jo, já přežil. Cože? Co to bylo?
Jo! Koza má brůčko, vyhráli jsme! Jo. Good job, good job. The comebacks are real. Plně vzrostlý jedinec se zásaditě nedělí o své území a jen zřídka kdy ustupuje v boji s jiným alfasamcem. Útěk je zcela nemyslitelný. Kvalitní kůži je druh kroko oblíbený cílem ilegálního lovu. Z tohohle krokodýla ale dneska belka nebude. Ani boty. A pak ne. Don't worry, I cut this. Ne, nemáš to! I cut this. Akapuka fundaluka. Taky myslím, I cut this. Ne, I got this. Dumbass. I got this. Taky myslím, že to stýl úplně všechno. Traka, traka. Ještě. Bam! Jak to jenom dělá? Proč ho vidíš k nám? Pavle. Ach jo, kdyby se trefil, tak bych tam šel. Přísám. Klíšo? Wambo kambo? A já nemám, vůbec mám. Wambo kambo! Wamba kambo! Success!